Děti v autě je největší vysoká škola, kterou ti nikdo nedá. No. To bych dala na konci řidičáku, dala čtyřletý dítě za tebe do sedačky. Není potřeba padnout smíchy při dobrý den, není potřeba to tak, tudíž jako nepředimenzovat tu profesi, prostě jako jenom být a jenom chytit dobře ten balon, když na tebe letí, je vlastně jako velký umění a je potřeba se ho vlastně opravdu trpělivě učit, což mi ta Stardance vlastně velmi dopřála. Dospět k tomu, že sice ano, neřeším sebe, ale pěkný to není, dejte mi prosím něco jiného, to znamená vlastně ta obyčejná, jako postavit se za hodnotu sebe sama a za můj dobrý pocit, který k moderování potřebuju, to mi opravdu chvíli trvalo a jo, to už jako v tomhle je věk zlatý. Vítejte na lifey.cz v pořadu Na kafičko. Když řeknu Tereza Kostková, tak samozřejmě ano, všichni víte, výborná herečka, moderátorka. Věděli jste, že je taky cestovatelka, mimochodem taky výborná řidička, výborná máma, myslím si, že i tchýně, to se bohužel teďka při tom rozhovoru nedozvíme, a pozor, taky překladatelka. Vítej, Terezko. Přeju krásné a teď nevím co, vlastně všechno, když to běží takhle. Takže dopoledne, úplné brzké ráno, odpoledne, podvečer, možná noc. Vlastně cokoliv, kde si to pouštíte. Hezký já jsem den. Si říkala, že dneska budu mít málo práce, když si pozvu tebe. Jo, já ráda lidem pomáhám, já ulevuju. Ano, ano, ano. Klidně nesu jako za těžší stranu tu krabici. Jsem teďka tady vyslovila několik tvých profesí. Máma. Tak to doufám není profese. To je přesně, to je život. Životní poslání. To je život. Teď jsem slyšela tvůj rozhovor s tvojí možná snachou budoucí. Ano, chtěli bychom mít všechny, co jsme u toho byli v maskérně, takovou tchýni, jaká seš ty. Řekla jsem, že jsi cestovatelka a to jsi dlouhodobě. Tak, jak jsem cestovávala, jsem dlouho necestovala, docela logicky, jak se ti ten život jako přeskládá na jiné priority, jako třeba i bejt máma, nebo i třeba schudná tchýně. Ne, tak jak to dostane jiné priority, nebo ta práce se nám tak někdy jako namnoží víc, někdy méně, tak se to jako děje. Tak já úplně to cestovatelství, tak jak ho třeba někdo dokáže ještě mít, to nemám. A ba dokonce teda, že ti do toho ještě skočím a budeš pokračovat, taky jsem si dřív myslela, jak jsem velká cestovatelka, duší určitě, měla jsem pocit, že za určitého jako období jsem toho vlastně hodně viděla, zažila hodně sama, pokládala jsem se za to a pak v rozhlase, že mluvím se spoustou lidí a spousta z nich jsou teda opravdu stále cestovatelé, dokonce třeba téměř profesí, to znamená vycházejí z toho dokumenty, knihy, prostě je z toho výstup nějaký a já jsem vlastně zjistila, jako jak se to posunulo, jak vlastně kde už všude jinde lidé byli, ženy byly, mladé ženy byly, co, kam všude vylezly, kam všude se spustili, co všechno z toho vzešlo, že to, co já pokládala ve své optice za velké cestování, určitě tak velké cestování není. Takže zvenku ne, tam nemohu posloužit takovým výstupem, ale duší ano. To je právě to, jo, ona ta holka je ještě navíc skromná. Tak jo, takže, ale procestovala si svoje i třeba sama. Jo. To je třeba pro mě způsob cestování, který absolutně nechápu. Ještě teď bys to dala, anebo to bylo otázka 20 let třeba? Ne, to bylo tak do těch mezi 20-30. Vlastně tam jsem měla hodně tu tendenci, že opravdu toužila potom jít někam sama a měla jsem ten čas ráda. A dokonce mi každá ta cesta potvrdila, jak dobré to je a přinesla mi objevy, skoro pro mě podstatné pro život, kdekoliv. To znamená, něco jsem si z toho jako přetavila. Nebylo to jenom odjedu si proto, vrátím se a ztrácím to, ale posouvalo mě to určitě jako do mého života. A věřím, že i mnohé zůstalo, proto mi možná tak nechybí, že nejedu nikam sama, protože nechci, když už čas mám, tak chci jet prostě se synem, dokud chce a má chuť. Dneska už i teda s jeho přítelkyní, samozřejmě s manželem, s pejskem velmi často jezdím, že nemám teď tu tendenci jako být tam nutně sama, protože tak miluju a tak hodně chci s nimi prožít čas, že ho nemám tolik, abych ho vydělila. Ale je pravda, že je to nedávno, letos určitě, kdy asi z mnoha důvodů, může to být věkem, může to být tím, že to už dlouho nebylo, to úplně samotné cestování, může to být nějakou netušenou touhou, co tam potřebuju najít, tak jsem jako pocítila, že bych si vlastně klidně za počase šla nějakou jako pouť, jakoukoliv, kdekoliv, ale že bych si tak jako potřebovala se jako fyzicky malinko jinak jako zapojit své tělo a tedy i svou mysl.
A tak jsem vlastně jako usoudila, že to hlavně nejde, nebo našla jsem si totiž jednu hezkou cestu a zjistila jsem, že jí jako nelze vlastně jít v létě, kdy má herečka volno, protože bych chcípla. Promiňte, nejde to jinak říct. Prostě je tam vedro. Ta část, kterou jsem chtěla jít, je v Toskánsku. A to jsem věděla, že prostě v létě opravdu nedá, mi to zbytečné, prostě se někde úplně jako upotím, udřu, zemřu a jako to není cílem úplně. Takže jsem si říkala, no já budu muset udělat něco, co vlastně jsem dlouho neudělala, že teda požádám ve všech institucích, kde funguju přes rok, jestli by mě teda nepostrádali 10 dní. Já nemůžu jít nikde měsíc, jo, to já bych ráda, ale tak to se mi nestalo nikdy. Takže... No, ale těch 10 dní, jako to docela koukali, viď? A jo, koukali, ale protože jsem to nikdy neudělala, tak mi vyšli vstříc a věděli, že já v celku jako práci odvedu a pracovita, tak jako my vlastně všichni řekli jednoznačně ano. A já jsem tady doma Kubíkovi svému muži jako řekla, že hele, já vlastně mě to láká, tahle ta cesta, takže jsem jako dlouho nešla. A Kubík, který hodně, hodně taky pracuje, režíruje u nás nebo střídavě na Slovensku, tak ten říkala, já ti, až by som išel, tak to by bylo krásné. A já říkám, no tak mě ani nenapadlo, že by se mohl uvolnit, protože v sezóně režisera říkala, a hej, a tuto je také období, kdy by som mohl. A já říkám, ale tak to je krásné, takže to bylo jako ještě další překvapení. A až byl roztomilej, protože říkal, ale ježišmarja, nechtěla jít sama, on je velmi ohleduplný, jako opravdu nechtěla jít sama. A já říkám, hele, je pravda, že mě to napadlo, že bych šla sama. Ale teď, jak to říkáš, tak se mi to líbí. A víš, co je to až za rok? Protože jsme to řešili v březnu, až za rok v březnu. Říkám, tak já ti řeknu v tom březnu, jo, jestli chci jít sama nebo s tebou. A on tak dobře. A bylo to jako strašně zjistě, ale chci jít s ním. Jo, jako, zatím to vypadá, že může jít. Určitě, ne, já strašně ráda s ním půjdu. Jenom říkám, že to bylo jako humorný, jak říkám, já ti neumím říct, co bude za rok. To je asi vůbec těžký, že to musím takhle naplánovat. No. Já kdyby bylo po mým, tak bych jako udělala, že teď ten pocit přišel a teď bych šla, protože teď ho tvoje duše potřebuje. No ale tak to samozřejmě nejde, jsme nohama na zemi a musím si prostě rok dopředu vědět, co bude moje duše chtít. Ale tak ne, já říkám, takže humor, není v tom opravdu žádná záludnost jiná. A mám radost a Kubík mi vlastně hned potom v červnu mi přišel poštou dárek k mým narozeninám, kde už byl vlastně ten kredenciál, ten pás pro dvě osoby. Mikina s nápisem té cesty, nebo co se, no to ani nevím, že existuje, protože já na tyhle ty merče moc jako nejsem. Takže mi jako poslal celou výbavu, že jdeme za rok, že z toho má takovou radost. A mě vlastně ta jeho radost mě strašně potěšila. A takže my opravdu se teda chystáme, tak se v Pán Bůh dá. To se u nás doma říká. Snad Pán Bůh dá, že to všecko vyjde, ta konstelace, takže ten prostor se otevře a takhle se jako někde prostě trošku půjdem cournout vlastně. No prosím, a pak, že není cestovatelka, jo, a dokonce po svých. No to a... rozhodně po svých, tak to, jako, když to jde, tak hlavně po svých. No pak jsem ještě teda měla ve výčtu řidičku, jo. A to je třeba vlastně, já jsem tě poznala v dobách, kdy jsi neměla řidičák, ano. Dělala si ho v 35. Ano. A zatímco já ho taky dělala v 35 a moc neřídím, protože to nemám ráda, tak ty se jako vyřídila tak. Super, z toho vyřízená, z toho řízení. Že vezmeš karavan a jedeš prostě na cestu po Evropě, Terry. No. Teda ale to klobouk dolů. Já jsem se do toho strašně zamilovala do řízení. A taky myslím, že já jsem tak někde v hloubi duše byla řidička od dětství, kdy jsem pokukovala tátovi přes rameno, když řídil. A dodnes teda vím, jak ten taťka vlastně nenásilně mě učil řídit, nikoli, že mi dal na louce do ruky volant, to nikdy neudělal. Ale naopak jako tak vždycky povídal, víš, já teď dávám pozor, říkám si, může vyběhnout dítě v té ulici za balónem, když jedeš, jej vždycky pomalu, když jsou auta, nevidíš. Tak jako vyprávěl, jak řídí. No, to byly věci zarámovat, jako do zlata zasadit, protože mi říkal všechny ty důležitý myšlenkový procesy a mě se tam usadily. Což vždycky člověk ťuká, aby si vzpomněl, aby se nic nestalo. Ono to jako vlastně je vždycky, je to dobrodružství opravdu se vším, no je to vždycky riziko. Jako, celý život je trošku riziko, ale sednout do auta je. Nicméně mě tam tu vášeň jako pro to řízení nějak jako nechal. A já jsem nějak auto nikdy úplně nepotřebovala, právě protože já ráda po svých. Takže jsem furt všecko po svých, jako mě to i bavilo, že hodně chodím, já jezdila na kole, když to šlo, pak když přišel na svět Toník, že jo, v mých 31, no tak vlastně mě to jako, já nevím, já taková no, divná, tak mě prostě to jako nepřišlo, že bych měla mít řidičák, že to přece zvládnu, že aspoň schodím, nebo se budu hejbat, budu mít kondičku, prostě brala jsem, že ten pohyb je docela potřeba.
Takže furt jako kočár a to, že do toho začaly přibývat moderace, začaly přibývat předměty pro to dítě i pro mě. Takže když jsem se jednou odstla jako s kočárem, jako i dítětem, jakoby na půl v kočáře nebo v ruce, na lodičkách, protože večer moderuju, do toho jako takhle šaty, v zubech nákup. A takhle jsem se jakoby nějak viděla ten obraz a říkám, tedy to možná není úplně dobrý třeba pro tvou páteř. Možná, že ta kondice v tuhle chvíli, jako možná, že bys nemusela úplně skončit, jako já nevím, na rehabilitacích hned nezbytně, že to jako nebylo úplně komfortní a už to nebylo ani jako sportovní, už to bylo fakt jako blbý. Je to to slovo, nečekala jsem, že řekneš. No. takže jsem jako řekla, a teď vlastně se ti vždycky líbilo, jak ten táta řídil a pořád tak odsouváš jednou ten řidičák, tak možná je to ta chvíle. Aha. A ona byla teda jako zdvojená mou profesí, což je pro mě velký motor. Předesílám, že něco umět pro mou profesi je motor. To ještě bych víc sedřela sebe, ale jak to přijde no. V práci. No a tenkrát jsme točili jednak pojišťovnu štěstí a to bylo nějak jako předtím lehce a pan režisér Adamec, přišla jsem ráno na plac, bylo by těch, nevím kolik, já to točila dřív trošku tu pojišťovnu, tak to už bylo předtím právě. Bylo ještě právě před toníkem nebo s ročním toníkem, takže těch 32 takhle nějak s ročním toníkem. A přišla jsem na plac a on, prosím tě, tak pojď, začínáme tvým příjezdem. A já říkám, já nevím, jak se řídí auto. Jak nemáš si sednit, tak je děti 32, nebo jak přece řídíš. A říkám, já neřídím. A on, ježiš, my tady máme herečku, která neřídí. To je úplně jako úplně absurdní. Takže něco naučili mě, nějak jsem tam jako horko těžko přijela, naučili mě nějak dojet nebo něco. Dobrý, to byl jako první impuls. No a pak přišel krásný scénář od Teresky Kopáčové, jak dělala takový ty, byly nevinné lži a ještě předtím byly takové ta sekce těch pravdivých ano. příběhů ze života. My jsme byli s Lukášem Vaculíkem Manželství nebo život se jmenovala ta epizoda. Moc hezký takový scénář. Nebyly to nadměrný maličkosti, taky ale něco, byly to prostě ten, jedno z těch cyklů Terky. No. Krásný, hlavně jako v té době vlastně, no obecně v každé době dělat jako tyhle ty lepší scénáře je prostě herec strašně jo, rád. Jo. A já se v té době, jsme spolu dělali ordinaci, ano. To tak je tohleto období. Jo. A Terka mi to nabídla a dala mi ten scénář, který byl samozřejmě krásný, byl vlastně filmovej, byl s Lukášem, byl s dalším skvělým obsazením, hezký příběh ženy, adekvátní mému věku, měla jsem k tomu co říct, bylo to perfektní a teď tam byly tři věci. Bylo tam jízda na koni, řízení auta a kouření cigaret. No. Tak hádej, co z toho byl pro mě problém. Já ti mám za takovou mírnou vzorňačku, tak bych čekala, že ty cigára, ale ano. Zase jsi dlouho udivala, takže... Ano. Co? Přesně. Cigara byl velký problém. Ne, právě ne, že ne. Nebyl, právě že ne, a to jsem nekuřačka, předesílám, no, ale nebyl problém. Jo, to má okoukaný z divadla. S tím koněm, to úplně ne. Vůbec, takže to mě zdívala v mládí na koni. Aha, takže to takže, a takže já volala Terce a to jsem říkám, Terry, v tom scénáři je, já vím, ty nehulíš do háje. Říkám, ne, prosím tě, to já jako šlukovat umím, mě to prostě jenom strašně nechutná. Já to prostě nerozumím, tyhle vaší zábavy, opravdu ne. Já jsem mnohokrát i na jednom představení jsem kouřila. Já to i umím celý. Já to vůbec nerozumím. Moje tělo nerozumí, nemám pro to výbavu. Nevím, proč bych to měla dobrovolně podstupovat, tuhle tu záležitost. Protože jako fakt dár za to nemůžu, to není moje silná vůle. Já to prostě nerozumím, ale umím to technicky, co to potřebuje, tak to jako udělám. No, to je celý. Do toho říkám, a ona, tak ty koně. Já říkám, ne, vůbec koně já miluji, já jsem jezdívala u kamarádky, to si opráším nějakým kurzíkem, vůbec já koně zbožňu. No, tak co, teď vůbec nechápu. Já říkám, já nemám řidičák. Jenže to obejít už tentokrát nešlo, to nebylo, jako tam byly opravdu scény, kdy já jedu, kdy já se jako zpíváme písničku, teď jako váže se to k té situaci, já se dívám na to jako syna vezu, máme tam velký dialog, je to jako nezbytný a filmově dělaný, takže už žádný velký triky tam jako nešly. Tak jsem poprosila svého, já jsem měla tehdy chvíli, jsem měla jako na některé zájezdy vlastně řidiče z divadla, bezvadného kluka, skvělýho řidiče a já říkám, Jirko, prosím vás, nenaučil byste mě řídit tak jakoby, jako halabala, ale nějak. A on říkal, jako zatím, jenom pro ty účely. A on jasně, a vzal mě prostě na nějaký opuštěný prostor, kde to znal, věděl a opravdu mě mezi pneumatikama stavil mi pneumatiky a naučil mě. Měla jsem s ním dvě jízdy. A šla jsem točit. Naučila jsem se jako rozjet, zastavit auto. Dobrá. Jo, to já jsem vlastně tohle pochopila rychle. Normálně teda jako manuál.
A vlastně mi to strašně bavilo, takže tam bylo první, říkám, to asi to udělám, že prostě už jsem něčeho, to je boží, vlastně vášeň se prostě úplně jako vzbudila ve mně. A no, ale přišla jsem na ten plac přece po dvou jízdách na prázdném, jak dítě, no, jak když to dáš tomu dítěti, jako jo. A tam bylo, zapomněl tu scénku, už to asi dlouhý, ale se bylo, až tak to prostříháte. Ale dali mi syna Ivanky Chýlkový a pana Krause, že jo, mladýho. Jáchyma. Mladýho Jáchyma, ne, můj syn. Oni ti ho dali do auta. Ale dali mi do auta mého syna, hrál moc hezky, Jáchym, moc ani ráda vzpomínám, byl asi 12. Dali mi ho do auta a samozřejmě, že zastaví dopravu. Projela jsem si tu cestu, věděla jsem kudy, protože můj největší problém byl zatím jenom v odhadu velikosti toho, a jsem neuměla cítit auto, to znamená, kam se vejdu, nevejdu, proto zastavili dopravu, kdyby proti mě někdo jel, abych já se trefila. Ano. Ta vozovka, to se dalo trefit. To je dobře. A přesně si pamatuju, jak sedíš a teď musíš mít asistenty na každé straně té ulice. Máš asistenta, který do vysílačky řekne, ano, zastavená doprava, zastavená kamery, set, jede, kamera potolikátý akce. Tak já bum, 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 že jsem to tam nějak jako naštelovala. Houptičku se rozjela mi to Mercedes. Byl to Mercedes. Jsem ráda, že ti dali pořádný auto. Ano, pořádný jako auto, jako... a ještě jsem měla z boku i ze předu kameru, oh, jako chtěla oh, říct, oh, že to jako není jako vůbec jako hit paráda, jako to, na, to ti nikdo ani v autoškole neučí. To je. Vyjela jsem a jak to minulo, tak ještě slyším ve vysílačce, je promiň, mě to ještě projelo auto. A už to jelo, byly puštěný kamery. Ty jo. A to bylo strašný. Já jsem jela proti, takže pro mě jediný, a do toho hraješ fakt vážný dialog scénu, prostě rozvodový očí. Řízení, jo. Dítě utěšuje, že máš zpívat písničku. Detail na tvoje oči a proti mě se řítilo auto, no, strašný. No, ale jako jsme tu všichni celý živí, zdraví a má to hezká práce. Nicméně tam jsem si řekla, tak a dost, Terezo, naučíš se to ovládat. A tím se dostávám k tomu, že nakonec neuběhlo moc dlouho a 3800 kilometrů po Francii v karavanu s radostí. A nebála, trefila jsem se i na parkování a byl to fakt velký karavan. Jo. No, jo, ty nemáš problém s parkováním s karavanem. Ne, já jsem říct, že ne. Hustá se, vlastně jako dobrý. Vlastně ne, jako, no, víš co, já už pak se jako nebojím, když tam jsem, jo. Já mám respekt, ale jako já už jsem pak odvážená, protože to vím, že když se pak bojíš, tak už neuděláš nic v tom. To nemusíš pak být jako na jistotu, pak musíš tomu prostě, já to neumím říct, ale pak tam za tím vozem sedíš a máš tu zodpovědnost a musíš, prostě taky nechceš řidiče autobusu, který ti řekne, si nejsem úplně jistý, jako kam jedu a jak se to startuje, to se budeš bát, takže ty musíš jako uchopit tu jistotu. Vlastně. Jo, takhle, jako ty seš ten vedoucí zájezd. A tady se jako tomu děkuješ, když dojedeš, a že dobrý, ale no musíš, no, je to velký auto a hodně lidí. Ne, ale super, takhle se dá prostě překonat jako i to neřízení jako od 18, protože všichni mají pocit, že jakmile si neuděláš řidičák v 18, tak nemáš. Ale je fakt, že já u těch 35 fakt ale neslezla, jezdila. Aha. Já jsem fakt v tomhle děsnej jako zodpovědňák, takže já jsem měsíc nedala do auta nikoho, ani dítě. Měsíc jsem jezdila po Praze, dokud si nebudu jistá, že fakt vím. Jo. A pak jsem tam dala, jo, aby se mu nestalo to, co Jáchymovi, tak jsem tam dala jako až potom, opravdu jsem se jako jezdila. Mluvila jsem na sebe, teď je přednost, brava, teď je blinkr, ti to chcíplo. Jo, furt jsem si se sebou povídala a až jsem měla jistotu řízení, tak jsem jako dala. No, protože co si budem povídat, že jo? Prostě jako děti v autě je největší vysoká škola, kterou ti nikdo nedá. No. To bych dala na konci řidičáku, dala 4letý dítě za tebe do sedačky. S tím, ty jsi říkám, zlá. Ne, tam by se ukázalo jako ta hlavní, jako tam se stáváš řidičem, když uvezeš dítě a dojedeš, protože to je, že jedeš a najednou je, že jo, maminko, podívej se vlevo, že jo? No. A udělá ti to s tou hlavou například, takže ty jasně. Jako... Ale už jenom, že tisíckrát slyšíš mami. Podej mami, mi to, mami. Tohle, nebo teče mi krev z nosu, mě to upadlo, kopání, to se, všecko, že jo? Všechno to, co se ti tam děje a ty musíš prostě zodpovědně jet a dojet. Tak tam, to je vejška, jako dítě v autě je vejška. Tady, prosím tě, běží další řada Stardance a je to tak, že vlastně, když se řekne Stardance, tak je tam pár jmen, bez kterých já si to vůbec neumím představit, jo. Pan Kumžák, pan Eben, ty, pak možná někdo z porodců. Určitě Zdeněk Chlopčík, pan Chlopčík, Táňa, jasně, myslím, že ten Genia, že už ten tam Genia taky usadlí, asi jo, to, jo. Ale jako vy jste, čeče to... Vy jste takový činitelé, že vám až bude 80, 90, 100 a už to nepůjde. Vy vydržíte hodně, vy všichni tak zdravě jako žijete, jo.
Ale tak ta AI si vás vytvoří, protože nikoho jiného si tam opravdu, vy jste tam od začátku. To je samozřejmě strašně hezký. Jo. Je potřeba vytknout před onu pověstnou závorku to, že je strašně hezký, že teda jako spíše třeba převažuje pocit, protože určitě mají lidé i jiné pocity, ale že převažuje pocit, že je to milé, že se těší, že člověk jako se stává nějakou součástí jako té značky, vlastně, že jí zličtí nebo cokoliv. Ale to je, toho si strašně vážím, ale já si myslím, že se jako musíme všichni připravovat na to, že by to jako do nekonečna být nemělo. Já si prostě myslím, že a to není neúcta ani k lidem, ani k tomu pořadu, no, ani k ničemu na světě. Prostě si myslím, že obecně v naší profesi, herectví, zpívání, tančení, moderování, cokoliv, že vlastně jako umět včas jako tu věc pustit, přerodit sám sebe v jinou nebo nechat se najít jinou. To je věc i dramaturgie, to je věc, jako, to není jenom přece, to není náš pořad, nebo něco, představení divadelní není jen toho herce. Prostě je to vždycky tým i divadla, diváků doby. Jo? To znamená, já si myslím, že naše profese je prostě něco, co je jako veřejného, o něčem to vypovídá. Tak já si myslím, že jako umět tyhle věci včas pustit je strašně důležitý. Já musím upřímně říct, že o tom jako seriózně leta přemýšlím, že to chci poznat, ten moment. Tak jo, jo to, tak o tom přemýšlej pár desítek let, teď je to v pořádku, ne, to je, si přemýšlej. Ne, ale víš, mění se doba, mění se koncept, měníš se ty. Přesně, všechno se mění a my chceme svoje jistoty, že když je Stardance, tak tam je Terka prostě a tak to prostě bude to takhle dál. Ona tam je totiž od začátku a od začátku to už je ale holka let. No my teď máme, že my samozřejmě takzvaně na tom internetu budeme už jako potom stále, jo, jako když to tam je, ale my v době, kdy to natáčíme, tak máme teda 3 dny před s tím dílem. Nicméně chci se vrátit k tobě a k tvým začátkům na Stardance. To je rok 2006, kdy Stardance začínala. A 17 let. 17 let. Takhle nám to nepřijde, víš, jako nám divákům. Tak ne, že bychom si pamatovali všechny, co vyhráli, protože 17 vítězů nebo 16 vítězů. No, my asi 12. řada je, protože jsou vždycky 2 roky a rok pauza, ale já říkám 17 let, protože jako ty to v sobě cítíš, těch 17 let je to ve tvém životě, tak jestli to zrovna vysíláš, jako, tak a není to. A to je právě to, jo, tvůj život, ty jsi spjatá se Stardance a ta Stardance trvá 17 let a tvých 17 let, jakých bylo? No byla jsem ve 3. týdnu těhotenství před 17 lety touhle dobou. Takže já to ještě jako vidím doma, to Stardance. Že jo, ještě navíc. No. A teď mi řekni, jak moc se ta Tereza změnila. No já doufám, že hodně. Já doufám, a že vizuálně hodně. Moc ne, holka. Takže hele, vlastně mě by nevadilo ani vizuálně, čímž to nemyslím, že jako hodnocení. Já nerada hodnotím, že něco špatně. Že já, aby to bylo srozumitelné. To není, že něco bylo blbě a že doufám, že se to změnilo. Ale já doufám, že se věci mění. Já jsem totiž vlastně jako velký zastánce právě změny, v tom nejlepším slova smyslu. Nebát se jí, protože jenom proměna přinese nový impuls, nový život a vlastně nespůsobí mrtvo, ale znova živo. Takže já jsem jako vlastně toho velký zastánce. Ve všech směrech je-li to změna k dobrému a to už závisí trošku na nás, jako samozřejmě na okolí, ale hodně na nás. Takže já věřím, že jsem, a on to nikdy nekončí, tudíž jako to, cokoliv řeknu, neznamená, že to je hotovo, nikdy nic není hotovo. To souvisí s tou úvodní strašně velkou filozofickou myšlenkou. A byla hezká, touha po změně, nebo potřeba změny, nebo respekt ke změně. Ale určitě vnímám jinak i to samotné moderování. Určitě jsem si v tom jako našla daleko ještě. Určitě bych řekla, že jsem třeba hodně respektovala ten formát ve smyslu, že aha, tak tady se má říct ta otázka, dobře, tak takhle to chtějí. A pak najednou se ti v tobě rodí jako tvé já víc a víc. Myslím, jako tvoje osobnost moderátora říká, no ale já chci, abychom víc reagovali na tohle, abychom se víc tady propojili. Cítíš se víc a víc. Víc a víc znamená, že to tam nebylo, že by to tam nebylo, ale ty to podpoříš. Já jsem tu přece s nima, musím je jako obhájit. Já jsem jejich mluvčí za sporty diváky, aby pro ně hlasovali. Takže se naučíš propojovat vlastně ty vnitřní věci. Nejsi prostě, teď je můj čas na otázku, ale jsi víc a víc součástí celého. Celá příprava je víc a víc v tom, že seš tam hlavně přítomnej a vlastně vychytáváš všecko, co je potřeba za tvý lidi, za tvůj tým. Stane se to prostě trochu něčím jiným než pracovní zakázkou, kterou máš podle scénáře udělat. A je to víc autorský? Vevnitř určitě ano. Ono samozřejmě zrovna Stardance je z podstaty formátu velmi málo autorský.
logicky. Tam tolik lidí na tak málo času a každý má tak vymezený prostor, třeba já mám kolem minuty a půl na celý vstup, včetně hodnocení poroty. To málo kdy opravdu můžeš udělat to, co bys opravdu autorsky udělat chtěla a co cítíš. To jako s tím se musíš smířit. Ale vnitřně začneš být víc a víc autorský, nebo v tom malém prostoru si dokážeš najít ten prostor. To chce trpělivost, jako zvyknout si na ten rozměr, zvyknout si na to, že to je živě, na ty technické požadavky, tam je jako tolik věcí, že než je čas na člověka, jako, tak vlastně to je na tom těžký. A to se naučíš tím časem si ten prostor jako vlastně jako najít a bejt tam. Myslím si, že druhá věc, která Stardance učí, aspoň mě, nebo každého, kdo takový formát dělá, má šanci naučit, nebo... A tohle jsem asi vlastně věděla od začátku. No spíš jde o to vydržet, protože někdy ty nároky lidí jsou trošku jiný, když tu profesi neznají nebo neznají ten formát, že nehledat v tom víc, než tam je. Nemít pocit, že si nedostatečně odvedl práci, když jako si neudělal to či ono, protože to či ono tam prostě udělat nemůžeš a nevejde se tam. Takže jsem si zvykla na letité komentáře, že jako, no ale ona tam nic neřekla. Ano, byl to díl, ty mi do ucha režisér řekl, tečeme bez otázky. Tudíž já jediné, co musím říct podle formátu, je telefonní číslo a tvar SMSky. To určitě není příliš tvůrčí pro moderátora. Maximálně, jak jinak to řekneš, určitě jsou víc tvůrčí projekty, ale je jiný díl, kdy na tebe dojde a ty využiješ svůj prostor. Ale právě neprosazovat se v tom díle, prostě zůstat v pozadí i za cenu ne trochu fundované kritiky, že proč tam něco neřekla vtipně, protože to prostě nejde, není na to, nepřijde to, není tam ten rozměr a ustát to jako vědět, že ta kvalita je v tom, že to nepřepneš. Že jsou důležití tanečníci, že teď je důležitý prostě v tu chvíli Marek, nebo že teď je důležitý porodce, nebo že v tuhle chvíli víc hudba. Vlastně jako najít míru toho moderování a nemít jako všeobecný pocit, že to musíš jako urvat, je strašně důležitý. A hrozně to učí k té profesi všeobecně. Protože já si myslím, že všeobecně je profese moderátora vlastně někdy někým jako přeceňovaná, ale jinak, než by měla být oceněna. Není úplně oceněna, jak by být měla, a je přeceňovaná. Myslím, kdo tam bude, kdo tam přijde. Co by, ale my jsme vlastně jako inspicienti na jevišti. My jsme fakt služba v tom, to je krásný být služba. Jo. Ale my víme, co chce režisér, my to tam jako živě můžeme vlastně posunout, odbavit, vychytat chyby. To najednou se praví moderátor, když spadne dekorace. Oj, to seš potřeba. A tam se ukáže, jestli jsi připraven. Ale jako očekávat, že moderátor je i při dobrý den, že padnete smíchy. Ne, je to zbytečný. Není potřeba padnout smíchy při dobrý den. Není potřeba to tak. Tudíž jako nepředimenzovat tu profesi, prostě jako jenom být a jenom chytit dobře ten balon, když na tebe letí, je vlastně jako velký umění a je potřeba se ho vlastně opravdu trpělivě učit, což mi ta Stardance vlastně velmi dopřála. A to je to, co by si řekla té Tereze před 17 lety, nebo by si poradila ještě něco? Ale vlastně já vlastně jsem poslední době někomu něco radila, ani sama sobě tenkrát, protože já jsem to vlastně tušila nějakým způsobem. Jo. Já jsem se spíš musela naučit to jako obhájit v sobě, protože já jsem to spíš věděla. Ale dostaneš se hodně do tlaku, jak to máš dělat, tisíc lidí ví, radí, ale ty tam si a ty začneš cítit, jak to doopravdy je, ten žánr, ten styl, co to chce. A vlastně já jsem spíš byla vždycky zakřiknutější, spíš jsem byla vnitřně málo sebevědomá. Jakkoliv to tak možná nemuselo působit. Já jsem spíš jako naopak, já jsem byla i vedená k tomu, abych jako z herecké rodiny nikdy to jako nezdůrazňovala. Já jsem byla vždycky jako spíš jako poddimenzovaná v rámci sebevědomí. Takže se to vždycky ve mně ozývalo a spíš jsem se musela naučit nikoli nějaké vnější sebevědomí. To je většinou z rozpaku spousty lidí. Čím větší mají rozpaky, tím víc je přebíjejí falešným sebevědomím. Tak tím jsem určitě nikdy netrpěla. Ale naopak obhájit, když řekneš, ne, je to jinak. Chcete ode mě něco jiného a je to jinak. Má to být takhle. Postavit se za tu profesi, kterou jenom já dělám a já cítím, tak já vím po těch letech, jak může vypadat. A samozřejmě lidi, kteří ji dělají, tak nechť k tomu říkají, protože to je posun, to je ta správná připomínka, ale nenechat se jako hodit do všeobecné nějaké představy, zůstat sám sebou i za cenu kritiky. Nejhorší je, že vlastně s tou kůží na trh jdeš ty. A dokonce tam se neschováváš za roli, ale tam seš prostě sice moderátorka, ale Tereza. Však ty teď tady taky, že jako, jo? To je všechno jako autentický člověk vlastně. A teď právě, nevím, jestli jsi to řešila, ale myslím, že když jsem byla mladší, tak jsem třeba uměla i míň říct, ne, tohle mi nedávejte v tomhle, já se necítím dobře.
Jako v tomhle já nechci prožít 3 hodiny na jevišti, zkuste ano. mi to vymyslet jinak. A to spolu tak přesně to i souvisí, to je, já jsem mluvila o tom teď vnitřním moderátorským, souvisí to i s tím vnějším, což pro televizi znamená, jak tě nalíči, učešou, oblečou. A stali se prostě okamžiky, kdy to třeba, nebylo to často, ale stalo se, že to třeba nebylo ono, nebo to vidělo to okolí. A jak já jsem obecně zatížená víc na obsah než na formu a už vůbec ne u sebe, když by mi to přišlo jako, já jsem vždycky měla to, že mi přišlo sebestřední jako řešit mý šaty, když přece jde o ty tanečníky, někdo večer vypadne, je jim smutno, jako to řešíš jinak zevnitř. No, ty neřešíš, jak budeš vypadat v televizi, ty řešíš ten příběh, který tam žiješ, když jsi tam byla. Protože ten příběh je silnej. No tam jste, tam se vnímáte, takže přišlo by mi opravdu úplně prostě pod úroveň stát u zrcadla a ne, to mi jako nesluší. Ale dospět k tomu, že sice ano, neřeším sebe, ale pěkný to není, dejte mi prosím něco jiného, to znamená vlastně ta obyčejná, jako postavit se za hodnotu sebe sama a za můj dobrý pocit, který k moderování potřebuju, to mi opravdu chvíli trvalo. A jo, to už jako v tomhle je věk zlatý. K tomu Ježíš, já vlastně miluju ono, jako, jak tomu říkají stárnutí, já tomu tak neříkám. To je zlatý, to já jako opravdu už vím, co nechci. Jo, jo. Ráda to s úsměvem řeknu. Ale vlastně stále se tohleto učím, protože postavit se i za sebe stejně jako za ty druhý. Ta rovnoměrnost je naprosto zdravá, je přirozená. A naopak jako tamto ostatní je pak taková podivná, jako buď podivná skromnost, nebo pak někdy u někoho falešná skromnost. Ne, na tom není fakt nic divného postavit se za sebe, protože pak se tak můžeš postavit i za ty druhý vlastně. Takže jo, učíš se to vlastně jako pořád. Myslím si, že vlastně těch jako předchozích 17 let bylo v tvém životě velmi zásadní. No. Protože narození dítěte, to se zase tolikrát neopakuje v životě. Ano. Rozvody, svatby... Taky moc po jednom, krát, jeden rozvod, jedna svatba, ano. Takhle zůstala si furt vlastně u stejné profese, u manžela, jo, všimla jsi? Ano, všimla jsem, jo. Jsem si říkala, jo, to je, takhle to mají ty herečky dělat, ale víte, oni jsou jako pro herečky praktičtější producenti, jo. To zase jako tak, jo, to si nemyslete, ty režiséři. To ona fakt má z lásky. Hlavně divadelní, no. To nemyslím zlé, ale ty víš. Ne, víte, já vím, jako to, jo, se říká ty herečky a režiséři, ne, to je pro herečky je výhodnější producent. Ten dává. Ne, já ty divadelní režiséry nějak, já mám ráda to divadlo, no. A mám, mi chodí do života. A víš, já vybíráš si ale ještě dobrý režiséry, jo? Že, jako to zase, jo? Já říkám doma, že já mám čuk na divadelní režiséry. Přesně, to jako... jestli chcete vědět, kdo je divadelní režisér. Tak se můžete podívat, koho mám doma na zvonku a je dobrý. Je to dobrý. Já to znám, jo? Ale prosím tě, mě překvapilo vlastně nárůst dětí. Tebe, jo? Aniž nemám furt to jedno porozený. No to jo, ale teď jste vlastně patchworková rodina. Ano. A to je vlastně... i předtím. Jo, vlastně, no, ano, jasně. Takže ty seš na to zvykla. I z domova vlastně jste byli patchwork trošinku, no, vy? No, naprostej. Tak já mám 3 sestry, jsme 4, ale jsou takzvaně tedy z jiných těch jako původních prvních manželství. My jsme to nikdy doma nerozlišovali, to jsem se pak vždycky až venku jsem zjistila, že se tomu nějak říká, jo. Nebo že se mě někdo zeptal, máš pravýho sourozence a já, no jakýho bych jako měla, protože pro mě je pravej, teda každý sourozenec, kterýho mám je pravej, jasně. Protože máme pravý city, nebo no, já nevím. No. Takže já jsem to v životě nerozlišovala, pak jsem pochopila, že teda společnost to takhle ptá, tak jsem se naučila v tom odpovídat, ale je to tak pro mě jasný. A stejně tak můj první muž i můj druhý muž měli nějaké děti z předchozích manželství, Péťa hodně, pro něj Toníček byl 6. dítě v pořadí, ale ty mladší takzvaně, jako takzvaně ještě nahlídání, byly 2, tam ty už byly jako větší. Ale se všemi se samozřejmě jsem se znala, znám doteď ještě samozřejmě mám některé kontakty, že jsme si jako blízký. A když jsem si vzala Kubu, tak Kuba taky měl vlastně 2 děti, ještě teda ve věku hlídacím, nebo jak bych to řekla, nebyly odrostlé, nebyly dospělé. Jedno z nich už dneska dospělé je a jedno stále ještě je mladší než Tonda. Takže já s oblibou říkám, že za celý svůj život tento dospělý, tedy kdy jsem matkou či macechou, a u nás teda macechou je jako s láskou říkaný, no. tak mám vždycky 1 až 3. Střídám, mám celý život, mám 1 až 3 děti, různě, jak se to tam bylo. Ale kdyby jsi je dala dohromady, tak to je teda 6, 7? No dohromady, macecha, no tak vlastně 5, že jo, protože je to jedno, je furt to jedno moje. No vidíš, já ti Tonička násobím. Tonička násobíš. Jo. No, takže nebo jsem zvyklá na chod pro 1 až 3 děti podle potřeby, podle častosti, pak už zase vždycky ty děti tak to běží, že rychle odskočily, takže chvilinku jsem zažila vlastně třeba menší nebo prepubertální věk, pak to rychle skočí.
a logicky vylítnou z hnízda, takže tak se to A Toničkovi je teďka 16, takže teoreticky už by si mohla být i babička. Určitě to je technicky možná záležitost. Technicky možná. A co, jako těšíš se na to? Byla jsem dotázána již, jak bych to snesla, kdyby se to přihodilo, a já jsem musela upřímně odpovědět, že skvělý. Protože já se vlastně ještě dost energeticky cítím na to, jako mít kolem sebe děti, ale už bych byla vcelku ráda, kdyby to odnosil někdo jiný. Už bych tak jako ty orgány nezatěžovala. Já jsem byla jako šťastná i při těhotenství. Já jsem jako tam si známá svou vlastně podivnou povahu, že mě ty věci všechny objevují a připadají mi radostný a tak. Ale tak jako víš, co bude mi za 3 roky 50. Já si myslím, že to příroda dobře zařídila, že už to má nosit mladší tělo. Jo, mě v kříži mě bolí, tu mě loupá. Jo, je, no, jako, proč by to, nebolí, co tam Ježíš právě. No, no. Takže já vlastně jako bych se cítím velmi dobře na to, abych hojdala, pomáhala, pohlídala, takhle, pohrála si to všecko, jo, ale v celku, kdyby to někdo už jako odrodil další. Jo. Je to namáhavý, to mi povídej. Hele, bohužel budeme muset končit, ale musím se tě zeptat na otázku, na kterou se tě ptá určitě každý, já vím, protože stárneme, se chceme vědět ty favority, ale mě u tebe zajímá, protože, hele, 17 let seš u toho, ty to poznáš, vi? Při nejmenším ty 3 finalisty. Hele, to, že ti to nedá si jako v duchu něco k tomu nemyslet, ale už nás to tolikrát překvapilo s Markem, protože tak moc hraje roli sympatie, jak se v průběhu každý vlastně odhaluje, jak reaguje na jednotlivé připomínky, jestli se posouvá, neposouvá, i v tanci, i vlastně jak se odhaluje jako člověk. To natolik není taneční soutěž, ale je to jako směsice toho, co lidé vnímají a posuzují, že už tolik bylo překvapení, že ani podle sympatí, ani podle tance samostatně to nelze posuzovat, je to jako snoubí se to. A dokonce i oni sami můžou sebe překvapit, nebo ti nějaká choreografie sedne, může se stát jako tolik věcí, že si to vlastně netroufám říct. Mám jako potom první, že vidíš a říkáš, jo, tak tady asi to může růst, nebo a tady ještě něco bude, nevíš. Je to vlastně, je nefér si to vlastně říct, protože to opravdu může být jako různě. A navíc, já na to se každý ptá, jestli my ty preference máme. Ano, já si něco řeknu, ale já je v srdci nemám. Protože vy se u televize díváte na soutěž, ale já nesoutěžím a nevedu soutěž. My děláme zábavný pořad z 10, potažmo 20, ale z 10 osobnostmi, 10 tanečníky, z 10 páry, z 20 osobnostmi odvážnými jít do veřejného prostoru, odhalovat svou duši, své schopnosti či neschopnosti, jdou z kůží na trh, to tež dělají porodci, to tež jdeme my. My jdeme všichni na férovku dělat hezký pořad lidem. To znamená, já tam nesoutěžím ani nehodnotím. Já nic takového v srdci nemám a neznamená to, že bych si nemyslela, teď to vyšlo, teď to nevyšlo. Ale není to v mých prvotních myšlenkách. My vám děláme hezký večery a já jsem s obdivem ke všem těm lidem. A všem jim říkám, že to, jak vypadávají, to jsou pravidla hry, to není, že vás národ nenávidí a vyhazuje. Vlastně naopak, oni jenom jako posílají, koho tam chtějí vidět dál, což musí nutně znamenat, že někdo odchází. Neptaková jsou pravidla hry. To já vždycky říkám, tady by bylo 10 Barišníkovů, tak jich 9 odejde. No. A nejsou ani špatní, ani lidsky špatní, ani nic neprovedli, ani tam není nenávist. Což samozřejmě někdy vede, lidé mají pak velice bolavý pocity, ty to sama víš. No, protože vnímáš, tak mě neposlali dál. Je to takhle úplně není, bylo tudíž je to emotivní. Bylo i pár párů, kdy mě překvapila ta tak až jako nenávist vůči někomu, že někdo prošel dál, někdo ne. Jako je to, vlastně je to... nečíst vlastně i ty komentáře, věci, to jako my děláme zábavný pořad s několika odvážnými lidi, co jdou z kůží na trh. A jsme vděční za každého diváka, který to takhle sleduje. A přijde mi, že prostě, a to, že má samozřejmě divák názor a toho chci, a teď mě naštval, to je normální. My víme, že tohle jdem jako dělat. Jasně. Ale já mám ke všem fakt jako cit a vztah, protože jdou procházejí strašnou dřinou. No, jako takže celý. Tereza nesází, jo, jenom aby bylo ne, jasno. Ne, já nesázím. Terezko, moc děkuju, že jsi udělala čas a pozdravujte všechny. Jo. Prosím tě, já ti moc děkuju za pozvání a chci ti říct, že jsi skvělá posluchačka a kladečka otázek a vedení rozhovoru, že to děláš krásně. Ale nápodobně. Děkuju, Tereza Kostková. Děkuju.